Hej, a jo. Ježi, proč nemáš obrazy? Nesmíš pokládat bloky. To budou kombinace prostě nějaký. Mhm, ale jak? Kolik lidí, no? Zkusíme tři jenom. No, teda ty na žádným nestůj. Tak já se budu posouvat a vy stůjte na místě. Tak jo. Tak zkuste tři zas. Všichni tři. Proč by, nemoj tam být nahoru prešupaj ty? To je asi bůh, hádám. No počkej, ale teď musíme vysvětlit, teda vysvětlit, vyzkoušet, že ty budeš stát a já to poběhám. To už se zkoušelo. Jo, ale takže... Ale teď stojím jenom tady na tom, že jo, nevíme na který. Teď stojím na tom a zkuste to proběhnout. Teď zkuste na jiným stát, teď stůjte na tom, na tom bez svý strny. A já poběhám, drate ty slez. No, tak teď na dalším. Stoupnu třeba sem. Tam byl. Tam jsem byl. To je jedno, to je jeden celý znovu. O, dobře, takže sem. Proběhni to všechno. Počkejte, nestůjte na ničem. Nebo nestůj... Tady budu ne? Tyhle. Ne, jako každopádně je to tady, no. Počkat. Já se podívám ještě nahoru. Jo. Z toho něco bude. Mhm. Se musíme. Postav se z strany tu. Máte to? Ne. Ne, Jacku, postav se. No, a počkej. A co jenom kombinace těch dvou prostě? Ne, tak to jsme zkoušeli. Tak jenom my tři. Vy dva stojte, já poběhám. Ne, ať běží prostě jenom strny, vyzkouší se prostě jenom dvě. To jsme zkoušeli. Teďka se posuní strny ještě vedle. Ale to jsme vlastně nějaký zkoušeli. Ty fané. Tak ještě, tak ty si stoupni sem. To jsme nějaký zkoušeli, že? Tak bude kombinace všech tři. Ty vole. Tady nic není prostě nahoře. No, musíme vyzkoušet všechny tři, zkusit peca, nepoč. Jedna je nesprávná. Takže to musí vyloučit dělá kombinace. Tak já si stupnu sem, peca, nechci si stupnit třeba tam. Nic? Já se přesunu, vystujte. Jo. Nic. Nic. Takže já se takže přesunu. Takže teď už, ne, jdi. Jo, tak. Ale počkej, to jsme vyzkoušeli ty stejný vlastně. Ty jdi tam. Ať se posune pecan a strny se posunou. Ne. A strny, ty jdi do druhého rohu. A vypadně ale z toho prše. Ale Jakeu, neběhaj tady. Protože musím no stopí si na tutu. Jdi tam. A teď strny počkej, odejdi. Počkej, ne, Jakeu, ty tam zůstaň. Strny odejdi, no. Nic, tak se posun se tu. Jakeu, posun se na ten. Nic. No a pecan, ty jdi z tohohle a pojď tam, jak je Jake. A co kdyby prostě tady na tom prešupaj tu nic nebylo a to je prostě jen tak? No tak to stejně nic neřeší, tak si zkusíme s tom na zasežení 4 a taky to nic neuděláš. Počkej, ne, tak prostě dva. Zkusme kombinace bez toho. Zkus prostě bez toho. Dobře. Nic. Ne. Nic. No teď já jdu pryč. Teď ti fnu. Jakeu, stoupni si kurva na to. Dráte. Vy jste moc prostě. Ej, stůjte na tom, ale že jo. No. Zkus ty dvě strny, tamtu a tamtu ještě kus. Dráte ty stůl. Bráte. To jsem nějakou nápověru tady. To no, nějaký sign, ty má tam něco napsanýho, protože tohle je fakt něco... Vy jste třeba nesfailovali, tady třeba někde nechybí jeden prže plit. No taky mi to napadlo. Já bych to prostě vyzkoušel, jestli tam fakt nemají být pressure plate. A jak to vyzkoušíš asi? Nevím, tak zapnu si kreativ. Já si taky myslím, že tady mají všude 4. A potom si zase 4 spotřeme. To je moc jednoduchý asi. Tak zkus to, třeba to tak fakt je, jako je to možná fail, ale nikdy nevíš. Jako zatím cesta je, to už jsem zkoušel, takže. Rozbijem tady ty, co? No, rozbijeme tyhle. A dáme tam. No? Ne, to musím rozbít grumpáčem, co? Tak jsem... rozbít to, pecane. Mám? Mám. Já už jsem jednu rozbil.
Ale nesmíš ničit bloky, takže je to blbost. No jasně, ale to je jedno. Tak si na to stoupněte všichni. Aha. No. No, fail. A jsme u toho, že? Takže... A možná tady můžem ničit bloky, ne? Nebylo to hele, u mojeho. Hele, uhněte. Hej dráte, ty jsi úplně retardovaný. Já jsem teďka nic neudělal. Jo, no ne. Takže... Žádný kombinace, zbytečně jsme v tom hledali jako... Je to není. Aha, jo, tady se skáče. Tak bacha. Jaj. Bacha. Bude další tam. Asi ne, Jacku. Aby se navrátil. On se to prostě postaví, vole. Běž, vole. Jacku, děláš si prdel? To je blbec. Je, no. Absolutně. Tak on se mi tam prostě postaví, jo. Hotovo. První skákačka, kterou jsme přeskákali rychle. Jo. Jo, takhle, to je za obrazem zas. Aha. Rozbité je. Tady jo, něco je. Mentaj krek. A já nevidím, co se rozbíjí. Já tam vidím furt ty obrazy. Zatím přišli a nikde ten. Nic, tak jdem sem. Neee. To se skákačka. No, akorát, aspoň, že tady není láva. Těží mě to nesprintovalo. Jdu pecené, jo? No. To bude zase... Ty skákačky ještě fakt deptaj, ale tohle je hodně nová mapa, ale... Tak to je dobrý, no. Tu jsou krek, jo, já nemám krumpač, takže tam... Vidíte, po cestě jsou tam krek. A já jsem na konci, čekám vás tu. Kde jsou krek? Tam, jak tam jsi tam rovně, skučil, tam je to vše vysoko. Kdy to jenom přijde? Tam budou hrát Ender Pearly. Co jinýho tohle? No tak ne asi. Díku, možná, že tam je napsané, můžete rozbít všechno, kromě preš plateů. To tam není. Možná pan autor něco, hej, tam, já tam nemůžu vyskočit na ten blok. Tak to seš trapný. Seš lembo. Tam je to vypadá, tak jdem tu. Počkej. To jsou preš plateů, ale asi zdechnu prostě s duchem. Já tam prostě ani vůbec nedoskočím. To nevychází. Pecan podolu a tam jsou preš plateů, stopnu se. Podílej. Počkejte na mě asi, ne? Hej jo, tady se to zavřelo, musíme sem. A uvědomujte si, že to tam není zvy... Bacha. Kamera je bacha. Tady. Hey, Jake, otevíral něco. Vycípnem, vycípnem, dělej Jakeu. Jebo nás. Díky moc. Jsme nepomysleli. Tak hlavně, že jste někam běhali blbečci, a co tam děláte? No, umíráme. Jak bys nás zachránil? Hej, ty neumíš vůbec skákat, Jake, to je hrozné. No, tak jako... Strašíš mě. Jak to, že umíráte? A co tam bylo? Dobře no, jsme se topili. Od tam. No tak nás poří. Tak, trošku fail. Jacku mordí nás. Víš, co to je portnout? Víš, co to je, že musím něco prvně napsat, abyste se tady objevili. Tak ale jak kdyby... Díky moc. Hej, ty už to přeskákal? No ne. Ne. Ty on je furt tady. Sám ty jsi tam nechal ty Ender Pearly, že? No co? Však jsou ve vodě. A jako jsi si jistý, že se nám to otevře? Ježiš, jak se to otevře, jak bysme se s tomu jinak dostali? Tam jde skočit. Načkáš dvakrát sprint? Ježiš, Maria, jsem blbec, já z toho skočím. Hej, Číku, ty jsi takový... No neskočí ani na to první. Hej, prostě to je víš než já nevím. Nejí. No co? To nemusí být, to je jedno. Aha, lol. No, ono to je teď zavřený, že jo, vlastně. No, no ono se to otevře, ale jinak my bychom se na něj dostali do tam, že... A mě nesmíš nic cipnout, tak jak mě zajímavé, jak se sem dostanem. Stany, zkus to nějak otevřít. Mám tady dvě tlačítka. No už jdu. Wow, zase skákačka. Otevřelo se to? Ne. Mohli jste počkat na to, až aby to bylo, aby to všichni viděli? Počkej, zmášnem to zaraz. Tak jo, tři, no, jedna. Já prostě...
Já prostě se uvědomujete si, že nebude nic vidět, to co nic. Tam děláte? No, to se to. Není jednoho, tak proč to asi děláme? Protože nedokážeš přeskákat, vole, ani... Hej, ty jsi dělat, Jakeu. A nemůžeme se to dostat. Jakeu, já s tebe normálně umřu. Kamu, já jsem to jen tak zase na mě přeskákat znova, protože nemám co dělat, že? Já se skočím dolů, tyvo. Já skrým to a prostě on to ne... No to se má takhle odrazit. Jo, konečně. Běž. Běž. Proč stejí za mnou, když tady máš, že to široký? To je všechno. Aha, tady jo, ještě má. Široký. Ne! To prdele! Kdo tě učil skákat? Mě to nic nedělá, ty tlačítka. Ne. Tyhle mě běhá normálně v kruboru, na fuku AFK. Já myslím, že jsme udělali průser s tím, že prostě... Tak jsme tam všichni naskákali, no. Dva musí stát. To prostě neskočím zase. Dva musí stát. Tam. Dva musí stát tam a já zmášel to tlačítko, aby se něco stalo. A já teďka, to je zavřený, tak se tam nedostanu. Ale to musí být nějaký reset na to. Kdyby se to stalo, to co nám. To nemůže nikoho napadnout přece. Bouška laglo mi to a spadnul jsem. No. Už to přeskákal Jakeu? Ne. Ježišmarja. Jakeu, portni se, hej. A to není normální, to prostě já nevím, kde dělám chybu. Hej, jednou portni se. Nebudem čekat, ty furt než doskáčíš. Nic se neděje. Teď se nekustuju toho. Dráte, pojď to se mnou mačkat. Nic jo, tak to nic nedělá, ty tlačítka, ale. No něco to dělat bude. Nedělaj. No ale ať nám nezmizí ty pedly, ty jo. Zmizí, že jo. Protože nikdo nemůže vyskákat. Kde jste? Jo, tady nahoře. Máte krumpáč někdo? No ne, tam ho mám zavřený. Čau. Co teď? No nás jdeme. No, teď nevíme co. Ty jsme v pasti. Nám se tady zavřeli. Jaký věci, a co se stalo přesně? No, jako, co se tady dělo? Všechno. Tady je prostě voda, nás to tam zavřelo. Tady to bylo otevřený, ale byl tam vypršel tady ty. Takže tam jsme skočili a tady to stalo. Tady je nějaká spekačka. Zavřený. No ale tam to nic nedělá, tam jsou tlačítka. No. Poslouchal. Takže si, vlastně my jsme tam měli jakoby tím nějak projít, jenže a to se za náma jakoby zavřelo, jenže vy jste tím neprošli. No, nás to tam zavřelo ve vodě. Nic to nemůže. Když se zmáčknu na jednou dvě ty tlačítka a tam to tak se otevře tenhle ten třetí. Tady. Což se neudělal, protože jsme to neudělali. No ne, tady to bylo zavřené, tady ta skákačka, takže my jsme tam museli. Aha. To musí nějak jít. Ne, to rozastanovi slovo. Další buk, hm? Kvalitní, jo. Nejte a máme tady má, ne? Tak určitě. Jo. No ale my tady máme věci, tam určitě něco bude. Věci, že jo. Tak... Vy nemáte ani jeden krumpáč. A nemáme ani ty perly, že? Máme to tady. Nejste si na startu jdem vzít, ty vole. Aspoň. Ne. Ty nemáš? Tak ahoj. Stane to vyřešilo. Vy tak ahoj. Už ho máš, srny, ten grumbáč? No. No pojď to pogrifovat. Jo, asi trošku. Já chci svoje perly. Dívej. Zmizeli. Ej, to jsou... Věci tady... zmizeli? Jo. Takže všechny... Hlavně, že tady jsou obrazy, tyjo. Takže perly za celou hru nám zmizely. Doufám, že to nemá nějaký problém. A spíš by mě zajímalo, jak se dostaneme teda sem, když nejdou ty tlačítka. Pojďme, rozbit to. Jděte zkusit zmáčknout ty tlačítka. Měli to, hej, dráte, pojď sem. No ještě tam neskáč, no ty musíš taky, že? Ne, počkej, Jakeu, ne, opačně. Jdi mačka ten pressure opět. Ty. No. Tu pojď. Jdi za drátem. Až brťo vzhledat. A kde je ten pressure plate? No, jsem... Počkej. Neskakej tam. Já jsem ho chtěl nechat, aby. Teďka nahoře? Jo. Tak pojď, Jakeu, pojď.
Stopni si na to. No. No. Stojíte? A vy to zmačkni. Tak 3, 2, 1, teď. Teď. Nic. Tak vyplavte. Asi jsem se klo pohybu k tomu typkovi. Nevím, nejsou prostě retorman. Asi jsem zase sekl lobo, tak. Mm-hmm. Ahoj. Čau. Jdeme dál. Čili jsou bez věcí. Ale jsou jenom toho na počtu, aby se mohl chlubit. No, bylo to tak napsané. Měl jsem nějak stack a 14. Aha, to se mi vůbec nelíbí. Aha, tak pojďme. Nejsou tady kraky? Stůjte tady na tom, každý. Aha. Aha, takže tele. Počkej, co to počkej udělal? Počkej na ještě. Ty vole, aha, já jsem na to šáfl, tak já jsem blbec. Máš krompy asi jaký on. Ne, aha, ne, už jsou tam jen dva, tak málo, nic. Tak mám jenom jeden. No, tak pustrnej si, doufám, v tom okruhu hnusným. Ne, jsem venku. Nebo se to automaticky spustilo. Ne, hodně štěstí. Ty debilku! No. Hej, já jsem se dostal. Já jsem sem spadl. Jo, za drátem jsem spadl. Tam je tam. Je tam dole něco? Jakeu, já tě normálně zabiju. Jo, je tam prešupaj. Já jsem to zazabil. Jakeu, můžeš už tam prosím tě jít. Portni mě. Aha, tady je šíp. Portni mě. Bacha, becere. Ne. Hej, nemá se nějak otevřít ta voda, ty lávy. Nevím, já jsem dole, hoši. Hej, portni mě. Děkuji. Je tady 35 enderpearl. Oh, fuck. Ty vole. Ježíš, tak jdi. Vezmíš to. Jakeu, ahoj. Pepař. Ježíš, no a teď si budu dělat jako. Počí, jadu. Jdi. Jo, ono něco se vyplo. Tady ta část, on se to celý vyplo. Tohle, tak tohle to není Redstone Master, bude mu ukážu. Ne, on tady byl tlačítko na vypnutí asi, víš. Tak pojďme. Ještě. Tak, seklo, počkejte. Utíkejte. Ne, mám radši utíkám, tam nebudu ani chvilku. Já myslím, že konec. Read note 3. Na co note 3? No sign. Vypadá to jak začátek, no. Tady. To je konec asi. Ne, není, tady je ta. Tady je piston jeden. Počkej, to Greed Note 3, jo. Počkej, hledej cracky. Tady je cracked. Tak vojko, pojďte. Pojďte. Pojďme. Zbij ho. Tu je, ne asi. Máte někdo hrubáč? No nemáme. Kdo se kill, ne? Pane bože. To je strašný fail. Já se kill, prostě nás. Ahoj. No to je moc, jo. Pojďte, pojďte. Řekni, až budeš mít krumpáč. Nikdo nemá krumpáč. Já ho normálně zabiju! Mám. Co děláš, dráte? Ježiš, ty jsi... Dráte, ty jsi takový retard. No. Tak to bych to pejíš, vole. A uprav to, dělej. No a to jako, proto jsme tady, jo? Proto underpar, jo. Hej, hoď tam aspoň ty krv, ty jsi taky retardra. Konec. Co tu mě tlačíš, pepečku? Read note 3? Jo, takhle, já už vím. No, co víte se note 3? Note 3 máme co? Přiložené k tomu souboru, ale tak to vydržte. Aha. Jo. No to už bude ne, kres. Ne, tady jenom... Tady jenom introduction note a end note. Tak end note to ještě není, no. No end note je dvojka. Počkej. Tady to není konec, jo? Tak asi jo. Asi jo. No není, viď. Tady to prostě dál pokračuje. Kde? Tady ale... Co tady pokračuje? Tady je obvod, vole, jenom. Tady nic není, ale stane. Ten obvod. Takže jsme asi na konci. Asi jo.
s trošku víc failma. Jako obvykle. No tak... No byl to dobrý. Pěkná mapka, děkujem autorovi, nevím jak se jmenuje, ale děkujem, že si mohli zahrát. Snad se vám to líbilo. Bylo to teda celkem dlouhý a plný failů, ale tak... A snad je to vážně konec. Ano, můžem doufat. A pokud jako, kam by ve tenhle obvod, jo? Kaž. Děkuji za mě krátky. Tak jo, mějte se, čau. Čus. Čus.